Jak často a kolik přikládat? Předpověď počasí na týden ukazuje prudké ochlazení a bouřky. Na horách se vrátí sníh. Tak to abych šel nakopnout kotel do sklepa, aby manželce nebyla zima. Protože na to kamna nebudou stačit. Já. Hele, a nešla bys dneska ven? Cože? Ty jsi blázínek. To by fakt neprošlo. A nebo skočím já za tebou, co? Št, ale prosím tě, z toho by byl oheň na střeše. No, to akorát, že hele, ti to jako strašně sluší. Jako fakt ti to sekne. Jak to, hele, a jak to vůbec děláš? Mám novej splňovák. Cože máš? No splňovací kotel, neznáš? Aha, ne. Mám tu fakt soukromí. Domácí mi tu vleze jen párkrát za den, naplní ho doplná. Doplná, jo. Tyjo, to by mě udusilo. No právě. A ve splňováku ti to spíše rozpálí. Hele, volá strejda, ti ještě brnknu, jo? No, zas mi ho narval doplná. Co? A kdo? No Čenda, kotel. Mu nevadí, že se tady dusím. To už fakt není goření. Já se na to fakt vykašlu a zhasnu. A vždycky. Nehasni, strejdo. Neblázni, co bych tady v baráku sám bez tebe dělal. Počkej, zjistím, co se s tím dá dělat. Brnknu Smokemanovi. No, takže chudák strejda je v tom kotli úplně zasypaný a dusí se tam. Čendo, u toho tvého starého kotle je lepší, abys přikládal méně a častěji. Nešlo by to nějak jednodušeji? Šlo, kdyby si skoupil moderní splňovací kotel, tam přiložíš doplna a nebude se ti kouřit z komína. Ale něco to stojí. Tak já si to ještě rozmyslím. Dobře. Čenda do svého starého prohořívacího kotle přiložil doplna. Ale vlastně nepomohl ani sobě, ani strejdovi Plamenovousovi. Proč? Když přiložíte doplna, dlouho trvá, než se celé palivo zahřeje, vysuší, odplyní a začne hořet. Navíc tím způsobíte velké emise znečišťujících látek, tedy strašný kouř, protože se vám oheň dusí. Prostě to špatně hoří. Představme si to jako velikánský kopec. Většinou kotel optimálně pracuje, když je provozován při jmenovitém výkonu. Čím jsme od optimální oblasti dále, tím je kvalita spalování horší. U starých prohořívacích kotlů se k tomuto optimálnímu pásmu nejblíže přiblížíte tím, když budete přikládat méně a častěji. Pak kotel hřeje nejlépe. Ale vy se taky zahřejete častým běháním do kotelny. Jo, chápu, vám se nechce každou chvíli běhat se dřevem nebo uhlím, že? No, není problém, i to má řešení. Dnes existují moderní splyňovací kotle a také kotle s automatickou dopravou paliva. U automatů stačí zajistit dostatek paliva v zásobníku, aby měl kotel odkud brát. U splyňovacích kotlů, do kterých patří suché kusové dřevo, po dostatečném rozhoření paliva přikládejte vždy doplna. Zde neplatí stejná pravidla jako u prohořívacích kotlů, protože konstrukce splyňovacích kotlů je úplně jiná a převádí problematiku spalování pevných paliv na spalování dřevoplynu. Takže u starých prohořívacích kotlů přikládej méně a častěji. U automatů a splyňovacích kotlů vždy doplna. A já to vždycky říkal, že někdy je méně více. No, prostě od doby, co přikládá tak akorát, se fakt cítím tak nějak mnohem líp, víš. Všiml jsem si, že už se ti z komína tak nekouří a radiátory ti taky hezky hřejou. Dobrý. Strejdo, já už budu muset končit, víš?
voláme jedna ta plamenice ze splňováků. Počkej, z čeho? No ze splňováků přece. To ti vysvětlím příště, jo? Mám teď důležitý hovor. Ahoj. U starých kotlů přikládej méně a častěji. U automatů a splyňovacích kotlů vždy doplna.